Kolik stojí webové stránky a jaký je rozdíl mezi levným řešením za 20 000 a nákladnými projekty za jednotky milionů? Jmenuji se Mirek Jirásek a často to řeším s majiteli firem. Za 20 000 obvykle udělá student web tak, že upraví grafickou šablonu a nakliká jednoduchou prezentaci. Web sice vypadá graficky líbivě, ale neřeší se obchodní výkon. Druhá varianta se pohybuje mezi 50 a 200 tisíci, je to už práce minimálně 4 lidí. Markeťák navrhne web podle toho, jak lidi hledají v Google, služby a produkty, co firma vyrábí. Copywriter učeše texty, aby byly srozumitelné a s tahem na bránku. Grafik vyšperkuje mobilní zobrazení, u mých klientů už je běžně 70% návštěvnost z mobilu. Programátor pak zajistí svižné načítání. Web za jednotky milionů, to už je práce desítek lidí, práce zahrnuje různé konfigurátory,